se mnou hraje na schovávanou. Já, tak. Ty? Ano, já. A jestli ty dědečku čaroděj? Příběh hrdého Ivánka a hodné Nastěnky se stal předlohou k nastudování představení v podání studentského divadelního kroužku Habaděj. Ten odstartoval svou činnost začátkem školního roku a pod záštitou Hustopického gymnázia a Centra volného času stmeluje kolektiv 25 dětí a studentů v zábavné mimoškolní aktivitě. Kroužek Habaděj vznikl teprve v letošním školním roce, nicméně já už nějaké zkušenosti mám, protože jsem učila ve Valdicích na základní škole a tam vlastně asi před 10 lety ten kroužek vznikl a hráli jsme tam už Sněhurku, hráli jsme Mrazíka. Proč jste zvolila právě hru Mrazík? No asi proto, že už s tou hrou mám dalekosáhlé zkušenosti a že je taková vtipná, že ji pořád máme my tady v Česku rádi a že na ní tak nějak čekáme vždycky před těmi Vánocemi, ale každopádně, když jsme jimi hráli ve Valticích, tak měla obrovský úspěch a dokonce jsme s ní byli i v České televizi v pořadu Žirafa. Takže já jsem si ji docela oblíbila, uvidíme příští rok, pokud budeme něco hrát nebo v těch dalších letech, tak už to samozřejmě nechám trošičku na výběr studentům, ale teď to bylo moje přání. Režie se společně s učitelkou Hustopického gymnázia chopila i její bývalá studentka Lucie Ovčačíková, pro kterou je Mrazík vzpomínkou právě na valtickou divadelní scénu. Pokud si však někdo myslí, že půjde o ruskou klasiku, nebude to tak úplně pravda. My jsme to zkombinovali, je to teda ta klasická pohádka, ruská pohádka, ale zároveň i muzikál. Máme tam nějaké úryvky z muzikálu, ale je to okořeněné i třeba tanečním vystoupením mažoretek. Choreografie nám dělala dcera Míša. Holky tam tančí v několika momentech a myslím, že se jim to docela daří a že je to takové okořeněné právě tím tancem, ale mnohé věci jsou tam jako nápady teda studentů. Že to teda není úplně okopírované. Samozřejmě ten základ, to je ten mrazíkovský, ta stará ruská lidová pohádka. Je tady celkem věkový rozdíl? Máte pocit, že to divadlo stmeluje ty děcka? Já to mám strašně ráda. Já strašně nerada dělám divadlo, které je třeba o jedné třídě. Nemám ráda divadla nějakých malých forem. Jestliže to je divadlo, tak to musí mít barevné kulisy a musí to být dětičky od nejmenších tříd vlastně až po ty dospěláky, kteří s náma chtějí hrát. Třeba i já v té roli čarodějnice, Babi Jagi. A to mají studenti strašně rádi, protože mě tam vypráskají a na to se myslím docela těší. Mám pocit, že si to všichni užívají, tak jaký je ten váš pocit z pozice režisérky? Stejný. Já si skutečně myslím, že si to už teď užívají a že se na to všichni moc těší. Doufám, že lidé, kteří se na nás přijdou podívat, budou tolerantní a přece jenom nejsme profesionálové, jsme amatéři, děláme si to tak nějak po svém, ale myslím si, že s nadšením a každý do toho dává takové to svoje srdíčko a ty svoje nápady a to svoje já, takže já si myslím, že takhle to má být a že je to takto v pořádku. Kromě divadla mnoha tváří, zlých loupežníků nebo Baby Jagy se mohou diváci těšit na příjemné prostředí barevných kulis. Na jejich realizaci se podíleli žáci Hustopického gymnázia pod vedením profesorky výtvarného umění Marie Novákové. Jardo, jak ti sedla role Ivánka ve hře Mrazíka a jak vůbec tě baví hrát divadlo? Tak role mě sedla hodně. Já jsem měl původně hrát loupežníka, ale asi se paní učitelce nějak zalíbil, nevím teda jak, ale tak teď hraju Ivana, no a je to lepší než loupežníka. Člověk musí pamatovat víc textu, ale je to lepší. Evi, ty hraješ druhou takovou hlavní roli Nastěnku, tak co ty a tvoje role? Trvalo ti, než se s ní nějak zžila? No já se musím přiznat, že ze mě si dělají všichni legraci, že tam nemusím moc co hrát, že taková jsem i normálně, ale ono se to nezdá paradoxně, když ta role vypadá jednoduchá, jakožto, že Nastěnka je taková hodná, tak je těžké to nějak stvárnit, protože přece jenom, když je to nějak víc expresivnější role, že člověk může víc tam předvést to naštvání nebo nějak se jako víc odvázat, tak se to hraje líp přece jenom, než takhle věrohodně stvárnit jako opravdu za málo slov, spíš jako je to hodně i o té výrazové technice. Co tam člověk asi použije na tu Nastěnku. No. Poprvé se divadelní kroužek Habaděj představí veřejnosti před poslední týden v červnu. Příběh oblíbených postav Ivánka a Nastěnky budou společně s herci prožívat žáci základních a mateřských škol a pro veřejnost zahraje Habaděj v sále kulturního střediska ve středu 22. června v 16 hodin. Stůjte, hlupačky, zastavte se!
chci vám prokázat dobrodění. Stůjte,